Dámy a pánové, nějakou dobu jsme se neviděli, nicméně pro vás nemám připravenou žádnou omluvu, protože poslední týden jsem streamoval Dark Souls 1 jako drak a neskutečně jsem si to užil, nicméně už je opravdu čas přestat ignorovat můj YouTubeový kanál, dokončit tuhle sérii a začít samozřejmě nějaký nový. Každopádně vás tady zdravím u 19. části naší Let's Play série na hru Far Cry Primal. Opravdu děkuju moc za vaši obrovskou podporu a trpělivost a... jo... Jak říkám, nemám žádný výčitky, že jsem nevydal několik dní nový video, protože ty streamy, solo streamy, po 3 letech natáčení na YouTube mi zavedli skurvenou optiku, jak už samozřejmě víte, jelikož teďko jsou lepší bitratey, delší zase videa a všechny tyhle ty vymoženosti, ale ty solo streamy, já jsem se na ně tak kurevsky těšil a Dark Souls mě tak chytlo už zase na 6. nebo 7. dohrání, že opravdu na každém streamu bylo snad více jak 2000 lidí, na Ornsteina a Smauga tam bylo přes 3000 lidí a vaše podpora byla naprosto úžasná, ale chápu, samozřejmě, chápu, že hromada lidí, kteří nechodí na streamy nebo se nemohli podívat na streamy, jak byli nasraný, že nenatáčím videa, nemusíte se bát, OK? Budu streamovat a tohle, ale zároveň nebudu zanedbávat YouTube kanál, OK? Pak mě můžete citovat, až nevyjde zase dlouhou dobu nějaký video, tak mi to hezky vraťte do ksichtu, OK? Nicméně, máme tady hlavní dějovou linku pro Silu, protože musíme najít vzácnej severní žlutý list. Co se týče Far Cry Primal, tak už se pomalu blížíme do konce, teda myslím, protože teď už vlastně tím, že mám tu mapu víceméně docela dobře vykosenou, tady ještě máme jeden táborák a jedno stanoviště, tady to ještě není projetý, ale tam bude v finále, tady to je projetý, tady to je projetý, tady pravděpodobně bude ještě stanoviště a tady je táborák, ale to není nic zásadního, takže zásadní věci, které my teď chceme splnit, no, tady je ten lov toho vzácného mamuta, to bych chtěl dneska průbnout určitě, plus tady uděláme tuhle hlavní misi a potom už to teda prakticky bude jenom hlavní příběh, plus ještě tady tohle proskoumáme, plus ještě teda tadyhle to vykosíme. Takže už toho obsahu nezbývá opravdu moc, což je docela dobrá věc, jelikož upřímně Far Cry Primal začíná docela ztrácet dech. A ty jeden malej sviňáku. Hahaha! Myslel si, že tam jen tak můžeš být na tohle z tom vrcholku? Nemůžeš! Takže teďko se vracíme my na vrchol potravního řetězce. Tak kde přesně má být ten vzácnej list? Že tady je to takhle označený v této oblasti. Ale já předpokládám, že to nebude tak jednoduchý. Tady někde musí víc nějaká stopa, nebo... jo, samozřejmě, hlínu taky můžeme vzít, protože ty nikdy nemám plný... cože, už mám plno? No, tak... tak hej, tak to musíme trošku změnit. Ne, tady to nikde nevidím. Co je to tady? Zase to teď nepotřebuju řešit a už vůbec nepotřebuju řešit ten lov mamuta. Kde je sakra ten vzácnej list? Mi to ukazuje tuhle oblast, ale já tady... já tady nic nevidím. Diego, vidíš tady něco, starouši? Protože já si nemůžu ničeho všimnout. Ledaže by to samozřejmě bylo tady ve spodu. To by možná mohlo být ono. Ne, to nebude ono, akorát jsem teďko slítnul dolů jako ten největší kretén a budu se muset vyškrábat zpátky nahoru, protože tady dole to není. No my máme teda najít vzácnej žlutý list. Žlutý listy tady normálně jsme nacházeli celkem často. Tohle má být jeho vzácná obdoba, čili... nevím, tady fakt má být nějaký speciální, který je vyloženě naskriptovaný pro tenhle úkol, nebo co jako tady? Si nejsem jistý, co se po mně chce upřímně teď. A, o, to je ono! Samotný ul teda vypadá super hnusně, ale aspoň je to respektovaný vůdce, protože když vypadáte takhle a máte jeho velikost, tak jste vhodný vůdce kmenu. Ale fakt se mi líbí ta celá kožešina, kterou má přes záda, to je takový pěkný módní doplněk a ten jeho armor, ta jeho zbroj z těch kostí je rozhodně taky luxus. Tak, no heleme se, tady už kolegové, první natáhnu bačkory, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, ho! Slušný body count tady, a výborně, tady je ještě jeden, který tu není asi tak dlouho na to, aby se rozplynul na kosty. No dobře, tak budeme pokračovat dál. O, hele, další, co se odsud snažil dostat. Jestli pak tady někdo zase nenechal hák. No tedy, to jsou věci, že zrovna v této části, kde oni mě zavřou, tak tady někdo měl další hlezecký hák, který já přesně potřebuju na to, abych se odsud dostal. Ha, já mám teda ale štěstí. No dobře. Tak, tady kolega, aha, on už tady není, ale to bylo fakt cool, jak on jenom se hezky otoč. Ani se na něj nepodíval a trefil to skrz tu klec a praštil ho, co to hodil kámen nebo palici, pořádně ho knockoutoval, ani se na něj nedíval, to bylo hodně dobrý. Na, do hajzlu. Jasně, že jo. Zase samozřejmě nějaký ty kvalitní výpary. Ha! To ty moje zbraně nechali jen tak tady rovnou ležet, to jsou kreténi. Ty udamové. A, do prdele. Málem jsem si tě nevšimnul, kolego, díky, že jsi se jako upozornil na sebe. Dobrý. Máme svoje zbraně a všechno tohle. Takže... Počkej, co? To je celá ta mise? Oni asi předpokládali, že na tuhle misi, půjdu až vlastně už někde brzo na tuhle hlavní misi, předtím než budu mít ten kompletní zimní oděv, protože teďko jsem kompletně chráněný před tím mrazem, takže je mi úplně jedno, že v této misi bych jinak musel tady přebíhat z ohně k ohni, takže bych umrznul. Já neumrznu, sorry, ale mám dostatečně velkou ochranu, takže pohoda. Tak to tady jenom proběhneme. To je hezky sexy zase. Už mě to opět dostává ta atmosféra toho Far Cry Primal. Škoda jenom, že ta hratelnost je potom tak strašně repetitivní. První půlka v pohodě, ale... Aha, do piče. Moment, není náhodou tohle ta mise, kde... Já vím, že v jedné hlavní misi si tam budou dva udomové nakládat hezky do prdelky. O tom jste mi psali a já ještě nevím, co s tím udělám, protože samozřejmě by nebylo úplně košer to nechat ve videu, protože bych s tím pak mohl mít zase nějaký problém. Ačkoliv by to YouTube mohl vzít jakožto realistické vyobrazení našich slovenských bratrů 10 000 před naším letopočtem, ale nevím, asi to takhle nebudou brát, takže pro jistotu, jestli je tam najdu, tak ty dva prcalíky zkosím ještě dřív, než stihnou dodělat svoji prácičku. A to je těžkohodinec, moment, trošku se snajpřím. Čtvrtý šíp, dobrý, to stačilo. Ha! Moment, potřebuji nějaký drop a tak, je tam někdo pode mnou? Tyba, někoho jsem tady viděl. A tady seš. Jo, oni jsou tady kompletně tady v takovýhle poison oásce. Dobrý, to by šlo. A ještě jeden leze nahoru. Ne, jeden je ještě tady. Ops! Na co vůbec potřebujete ty zbraně ve Far Cry Primal, když máte ty likvidace, opravdu. Tak. Jste velice útulný. Chyběla mi ta atmosféra Far Cry Primal, o tom žádná. Protože je to tady opravdu ty jeskyně a takhle. Tím, že teda samozřejmě že mám nahráno asi 20 hodin ve Far Cry Primal, možná dokonce i víc, tím jak jsem hodně běhal za kamerou a tohle všechno, tak se mi to samozřejmě trošku omrzelo, ale teď jak jsem si dal těch pár dní pauzičku a jel jsem čistě Dark Souls, tak je to teďko vítaný návrat. Hehe. A když to teďko dojedu rovnou, tak by to bylo zrovna ideální. Tak, co pak tu máme? A kurva! Ještě furt nemám ten recept na ten jed, teda na ten protijed. Asi ne, co? Ani by mě zajímalo, kde ho přesně dostaneme, ale typuju to na nějakou hlavní misi. A nebo jestli ho už mám, tak jsem kokot, že jsem si toho nevšimnul, ale ne, myslím, že ne. Máme hnedka do další jeskyně, nebo? Ne, to je jenom, aby jsme se tady ohřáli. To je úplně jak nejlepší mise s tímhletím... Tohle je v hodně velkým počtu singleplayerových her, když nad tím přemýšlím, takovýhle mise, kde nesmíte umrznout. Bylo to v Battlefield Bad Company 2, bylo to v prvním Crysis, kde nesměl ten prorok umrznout. Bylo to... Kde ještě to sakra bylo? Tady ve Far Cry Primal bylo to i... Vím, že to bylo ještě v minimálně jedné další hře, kterou jsem hrál a teď si nespomenu v jaký, teď si nespomenu na jméno. Ale je to docela vtipný, že je to takhle používaný, námět. No tak! To měl být nádherný skok, tohle, kruci prdel! No on to stejně tak jako tak byl. Tamhle ještě jeden, no videa. První, dostane těžkohoděnec, no ne tak úplně. Cože? Tohle už je těžkohoděnec a dokonce mě ani nesrazil, to je pěkný. To je velice pěkný. Tak a teď zase udělám nějaký drop a taky. Hehehe, sorry, že tady nic moc nevidíte, ta jeskyně je tmavá, ale já teďko... Oooo! Nechci nic zapalovat. Takže to za prvý má být tmavý, a za druhý tu dělám nějaký číky likvidace. No dobrý, tak jo, všichni jsou na sračku. Kde pak máte ten východ, hoši? Je to tady bezpečný skákat dolů? Nejsem si úplně jistý. Kudy má tady dál? Mám to projít touhle jeskyní, nebo... Možná tady, a možná tady vpravo nahoře by mohlo něco být. Ne, to je jenom odkud oni samozřejmě přicházeli. A tohle nás dostane zase... Oh, to by mohlo fungovat. Ano, jistě, samozřejmě, každý správný člověk potřebuje víc břidlice. Pokud žijete na Slovensku a nezbíráte břidlici, tak jako co to kurva jste? Se jenom dostaneme zase zpátky semhle. Tak to asi nebyla ta správná jeskyně, hej. No ale tady semhle nemůžu jít zpátky. Tady už nikde cestu nevidím, takže... Tato jeskyně musí být průchozí. Někudy. Tak zkusím asi zalítnout tam dolů, no. Uvidíme. Tady tuhle cestu vezmem. Tady jsem úplně asi nechci. Nebo jo? Musím do té vody semhle? Je to naprosto nutný? Ne, teď je tady cesta, já jsem kokot vyjebanej. Dobrý. Našli jsme to. Kontrolní bod, ano. Pokračujeme. A je. Moment, co to tamhle vidím? Aha, to je kolega. Ty jste jeskyní strážce dokonce. Já už myslel... O ne, on jí tam jde nakládat. Já ho musím zabít. To se nedělá. Viděli jste to, jak si ji tam krásně dovedl? Tak teď ji ještě zastřelíme. Sorry, ale nemůžu tady ignorovat takhle roztahnožku. Do píči, já jsem právě zabil ženskou, která tam byla znásilňovaná. Co ty tady na mě skáčeš teda? Já do píči. Kruci prdel, mě tyhle ty dropa taky nefungou z tyhle ty vejšky. Návem si tady pazourek. Enjoy, chlape. Tady máme nějakého sráče, co se nedokáže ani vyškrábat nahoru. To máme mrtvý. Tak, další jump uděláme. Doufám, že na někom přistanu. Oh yeah. Tentokrát to vyšlo a velice pěkně. A do prdele. Musíme trošku léčení. Máme lembas. Jo, samozřejmě. Tady je další. To je strašný. No ale hej, aspoň jsme přešli tu scénu s tím, jak ji tam nakládá, celkem v pohodě. Jo a já jsem slíbil, že budu používat ty ohnivý bomby, takže na tady, užij si to. Ty po mně házíš smradlavý bomby, tady máš jednu ohnivou. Tohle je těžkohoděnec, na něj by to moc nefungovalo. A poslední adept je... Někde tamhle nahoře. Asi jsem ho trefil. Asi nejsem jistý, ale podle toho řvaní by možná mohl být v plamenech. Ne, není, to je smrt. Furt nic. Teď už. Neutíkej mi furt a nech se zapálit. No konečně. No, tak, vyřešeno. Tak, kudy máme to vezmeme? Tamhle jsou další. Počkat, já si vyrobím další ohnivý bomby. A tě můžeme používat, tohle se bude hodit. No, šípů mám dost, kopí máme taky. Teď bych je mohl hezky zapálit. On ten oheň nefunguje tak dobře, ono fakt... Oni ho nechytnou vůbec, i když to po nich přímo hodím. Takhle jenom, když ho to vyloženě zasáhne. Ale přímo jakoby, když to hodíte a ten oheň je na té zemi, tak oni i když skrze něj regulérně procházejí, tak to nic moc jako neudělá. To je docela trapný. Tyhle ty už nosejí lepky, takže jsou trošku odolnější, ale dobrý šíp mezi oči je stejně dokáže knockoutovat. Cože zmrdé? No já si myslím. Tak jdeme nahoru. S mým lezeckým hákem, který fakt nechápu teda... Jak je možný, že tady vůbec je takový lezecký hák, když ten... Ten stařešina, ten dědula, co mě tam předtím pochcal, když jsme pro něj šli poprvé, tak byl tak překvapený, že ho někdo dokázal vyrobit takový lezecký hák. A teďko najednou, aj, koho to tu máme? Tak, brachu. Šťastný shledání. Úspěch byl odenčen, pryč z klece. Přesně tak, nechápu, proč mě rovnou nezabili, ale tak už prostě hold, funguje příběh a skripty. Mačí, aučata. Utakarbuli moana. Nusi saus hinacha. Takže my jsme se nechali zajmout. Málem jsme tam umřeli, teda byli jsme prostě na milost a nemilost těch udamů. A teďko můžeme v nabídce potravin vyrobit protijed. Potřebujeme na to vzácný žlutý list, to máme a maso. A odstraní všechny zranění a účinky jedu. No tak to je fakt skvělý, to se vyplatilo, totálně worth it. Rozhodně worth it. A co pak tu máme dál za mise? A je, počkej, ty legenda, jo jasně, ten se s náma chce mluvit. Izzy Larošani s náma chce mluvit a Udam Dach s náma chce taky mluvit. Ty vole, co tohle to je? To jsou taky slovenský přátelé. Takže my si teďko hodíme, tady už se nám odemknala teda mise Udamská domovina. Vstup vás zavede do vlasti Udamu, kde vládne Ul, čili předpokládám, že tohle bude finální mise, kde toho skurvisina na konci zabijeme. OK. Ale já bych teďko chtěl jít na ten lov mamuta s krvavým klem, protože to bude pěkně BRS. A potom uvidíme, takže tuhle tu hlavní misi si asi necháme na příště, takže to tak vyjde. Já si teďko pokecám se všema ve vesnici, když to tak moc chtějí. A potom se vydáme na toho legendárního mamuta. Tato epizoda bude mít asi tak 3/4 hodiny, abych ji stihnul ještě dneska vydat, čili v pondělí. Na velikonoční pondělí a potom asi půjdu natáčet hnedka další, takže máme co dohánět. Sushalhain, Swasar, Wana, Udan, Daguach, Tam Malshasar, Guanash, Manuta, Laxiwa, Na Malshasar, Jarta Laikwa, U Swasar. Guan, Urus, Salwaya. Ty vole, kámo, já vím, že s dírou v hlavě se trošku blbě mluví, ale ty krávo, ty než se vykecáš, to trvá opravdu dlouho a není to tím, že by si toho měl tolik na srdci, ale tím, že ty než to všechno, ty než to vyslovíš. Tyjo, to je jak dítě, co se učí mluvit. Tak, dobrý. Tak, skočíme ještě tady samozřejmě na nějakou drogovou party s Tensejem. To by neměla být, doufám, další vize. To by měl být ten rychlej pokec, ale hej, u něj nikdo neví, protože rychlej pokec obsahuje vždycky nějaký drogy, no a... Nakrábí hiráky zbáda. Mupur hirakis laikwa Palwu mansipa Kwaida mu Batteris kwala Nikrabi hudagwa Machi Salwa urus dagwa Machi Batteris shanchimas Krati dausma Práškva, jáhu páčam. Máš práškva by. Bátary, kráti káša. Bátary, kráti dvajsa, kráti dvaja. Kvifva sa kráti hudagua. Nusa sušelhain, čašman sučaja. Čimasta guarbeti. Ukratis praskwa waida. Tu sustugistar raubamas. Oho. No já tady nechci nic říkat, ale to, že mu tam natáhne ruku nad oheň, to sice jako jo, vypadá to badass, necítím bolest a všechny tyhle věci, ale ty kožešiny, co mám na ruce, tak ty by tutově chytly. Jenom říkám, hele, já teď potřebuji udělat jenom rychlej střih, protože si nejsem jistý, jestli mi funguje mikrofon. Do píči, takže vteřinku. Jop, všechno běží naprosto v pohodě, pokračujeme. Tak. Teďko bychom tady měli, jasně, válečník nic nepotřebuje, takže skočíme ještě, jo, jsme mu ještě furt nepostavili, tohle je poslední kolaudačka, která nás čeká, ale na to potřebujeme tu vlastně, tu kůži vzácný ostrozubí ryby a na tomu pěkně seru, protože nejsem žádný rybář. OK, takže to máme ještě další misi tady pro kolegu, který... Ty vole, tadyhle ten zmrt nám dělá víc starostí než užitku, protože my jsme si ho sice přitáhli sem do vesnice, aby nás naučil jednu jedinou věc, ty ohnivý bomby, které jsou docela k hovnu upřímně, plus celkem 5 dovedností. Wow! No a co nás to stojí? To samozřejmě, že na něj tady furt útočí a my ho furt musíme bránit a ještě k tomu další hromady. A to samý s tím Udamem, s tím Dahem, který zase toho tady chtěli naši utopit, plus ještě nás taky posílal na nějaký mise. Bordel, samej bordel, tak. Tady musíme ukrást masku Krati, teda, aby jsme ji potom mohli použít při finálním boss fightu z Batary, OK, to bude taky potom poslední mise. Tady chce, OK, 3 smrtící izilské sestry a spálit tábor Izilu. No dobře, ale já jsem říkal, tady je teda tenhle finální biznis, ale my půjdeme na lov mamuta s krávým klem. Hodíme tady tenhle ten táborák, já tam na severu nemám žádný obsazený, takže nás teď bude čekat menší cesta, ale nemělo by to být zas tak hrozný. Vezmeme si tady kolegu. Pojď sem, chlupku, no vidíš to. Jdeme na to. Tak, starouši, kudy to tam bylo? Myslím, že tohle je ta správná cesta. Ne, seru vám na tyhle ty event... A ty vole, ten event je přímo přede mnou. No dobře, no. Co to je? Bojovat s vetřelci. No dobře, budíš, ty vole, zastřelím tady. Jo, aha, to už je přímo on. Tak ho kurva... No, vidíš, hotovo. Mějte se, kluci. Bylo mi ctí vám helprout, ale musíme jet. Musíme ztrácet čas. Ono to je ještě... Ježišmarja, co to je tady? Paráda, střílení za jízdy mi pořád jde. No, tak za takový polojízdy, ale furt je to rychlejší, než kdybych se úplně zastavil. Tak, pojedeme tudy, po téhle cestě, do té doby, dokud nás to nedovede až k tomu eventu. Co to zase je? Že to je obrana. No tak na to vám pěkně z vysoka seru, víte, jak dlouho to trvá, než tam naběhnou všichni ty udamové. No ani hovno. Já jsem to sice spustil, ale já vám teďko zdrhnu, ten úkol se zruší a pak ho můžu již tak udělat za kamerou, když by se mi chtělo. Jakože se mi nebude chtít, protože jak říkám, Far Cry Primal už se mi docela dost ohrálo, ale taky v tom mám prostě hodně hodin a ta hra není designovaná na to. Ta hra prostě neměla stát 60 € a neměl to být plnohodnotný release na víc jak 20 hodin třeba. Prostě bullshit, to mohla být Far Cry 3, fungovalo to, to mohla být Far Cry 4, fungovalo to skvěle. Tady prostě není toho obsahu tolik, nebo teda toho obsahu tam je dost, máte velkou mapu, máte spoustu vedlejšáků, ale furt je to jedno a to samý a ani na to nemáte zbraně další nějaký unikátní. A do píči, my potřebujeme na tuhle cestu. Tak možná to tady půjde přeskočit, teď to vypadá, že by to mohlo být spojený, nebo ideálně na to, na přeskok. Jo, je to tady dobrý. Ale prosím tě, to přeskočíš, no vidíš to. Tak, kde je ta cesta? Jo, už ji mám. Ups, ups, jsme právě narazili do medvěda. A do hajzlu, ty vole. To je vážně, tady jste ještě podvokap. Paráda. Jsme na správné cestě, už je to jenom kousek a pustíme se do toho. Takže ulovili jsme toho vzácného vlka bílý krve nebo červeného sněhu. No, tady je spíš žlutý sníh, ale ten žerou jenom udamové, takže bacha na to. A potom jsme ulovili tady kolegu, na kterým zrovna teďko tady rajtujeme a pak ještě toho. Jo, jasný, velkýho zizvenýho medvěda, Brumlu. Takže teď nás čeká největší mamut, nejvíc BRS, zloprdelnický mamut, který tady forosuje. ale nemyslím si, že si ho pak budeme moct zavolat a jezdit na něm. To by jako, na mamutech můžete jezdit, ale mám takový pocit, že tohle asi nebude úplně ten případ, ale hej, třeba nás překvapí. Tak, já se ještě mrknu, jestli tu nemáme, měli bychom tu mít zase nějaký nový suroviny, ale mě by zajímalo, jestli by mi třeba náhodou neměli kliku a ne, tady jenom obyčejná kůžitý ostrozubí ryby, já potřebuju tuhle, tu vzácnou, do prdele, a tak zkusil jsem to. To bylo přesně to, co jsem nechtěl. No tak tohle to není žádná, tohle nevypadá jako nějaká stopovanda tohle. Skurvizin tady regulérně svým chobotem a klem kosí úplně všechno tady pod tím. Co to je? Ha! Ten orel, jakým tam ještě dává přes držku. To mi připomíná, jak jsem toho jednoho orla, jsem mu dal nádherně to, jsem mu nádherně dal přes zobák, tou palicí, kterou jsem po něm hodil, přesně hezky to v té během přistávací plochy. Tak, dobrý. Jasně, ještě jeden hák, protože tady musí být pěkně hluboký. A ať to údolí má smysl. Ale fakt profesionální slaňování na tuhle tu dobu. Aha, to jsou ještě udamové, no tak ty vole, to jsem toho orla mohl nechat, ať dodělá svoji práci. Tak, jaký jsou tu stopy? No, mimo to, že to tady je teda celkem zjevně absolutně rozjebaný. Půjdeme tímhle s tím směrem. Tak pojď, kolego, budu tě potřebovat. Mohl bych si vzít preclu, co? Tady stejně teď budeme stopovat, tak ať na to máme toho nejlepšího člověka. Kde je můj ten levoboček? Kde je můj panoš? A, už běží. Tady pošlu proti tomu. Ten nebude nic tušit, ten teďko bude absolutně litovat, že tady toho zajatce vzal. A už běží? To tam mě nikdy nepřestane bavit, jak na něj skočí a regulárně mu prokousne tepnu. Na, dělám si to i druhýho, ať se aspoň máme na co dívat. A jsou v prdeli, nemají prostě šanci, nemají absolutně šanci. Tak, tohle to už jsou naši, že jo? A, tohle to nejsou naši, to on už tam je? Kurňa, dneska se tam, jako dneska pan Precla, ty vole, se docela i snaží. To tady jsou dva? No to mě poser na holý záda, double medojet power. Tenhle ten je úplně v píči, tenhle udám. Právě ho rozmrdali, dva medojedi naraz. No to je opravdu hodně moc, to jsou prostě smrti, který bych nepřál nikomu. Ale dva medojedi naraz, který na vás skáčou a trhají vás na kusy, to je sadistický. Tej frajer jako... Ale že by ho rozvázal, na to pěkně sere. Ten tady, jíha! Prostě ready, slovanský pokřiky. Ale že by ho rozvázal, ne, to je na mě. Ty vole, vy jste fakt kokoti. Tak dobře, co tady máme za stopy? Kůly nebudou fungovat. To je v pohodě, já tady mám svůj vlastní malej kůl, který rozhodně bude fungovat. Vejď ty malej hovne. Tak, tady ještě je vpravo tábo. Co to je? Aha, to je... A ne. On bude utíkat. Oni se budou nahánět navzájem, to už jsme minule testovali, takže to je dobrý. Teďko máme dokonce ochranu proti jezevcům, protože máme svýho vlastního jezevce. Tak, já možná vezmu tady asi to. Rychle jenom ten táborák. Ať to máme zrovna obsazený a ať semhle potom mám nějaký checkpoint, na který si budu moc naportit. Takže mi dejte chvíli, tady vylezeme rovnou nahoru. Preclo, kdyby ses naportil rovnou semhle, já bych ti tady mohl na někoho vyslat, tak by to bylo super. Do hajzlu. No a do prdele, teďko se otočí a poje po mně. Teď jsem v docela prekérní situaci. Jak se tam vzteká dole, že nemůže vylízt nahoru, ale on najde cestu, já ho znám. On vždycky najde cestu. No a já ho minul. To jsem trošku dement. To je stejně těžkohoděnec. Cože? No konečně. Už si říkám, že moje mužka začíná docela pochyba. No tak ale... Tohle byla větší sračka, než co jsem teda čekal. Tak, já si vezmu zpátky svoje kopí. Určitě. Já si jenom vyrobím další, protože jsem línej je sbírat. Tak, ještě tohle, nějaký šípy. No konečně, tady seš, ty vole, to si přišel zase včas, ty zmrde jeden. To je fakt líný hovado. Ani mi nepomůže s nima. No a máme tady poslední tři táboráky ještě před náma, takže dobrý, to zní jako dobrý progres. Tak, já to tady seskáču jako pravej BDS, bez toho, aby mi to vzalo zdraví. Oh je! Ano, přesně tak, sliding tady pořád funguje, přesně tak, oh, do píči, teďko nemám svýho bodyguarda, jdeme, tohle nebudeme riskovat, tohle je smrtelný nebezpečí. Tak, co to tady vidím, další zase? Fik, kde už to konečně bude? Tady budu muset takhle se slidovat až úplně dolů, pěkně hluboký údelí, než konečně najdu toho vrchního parchanta. Ale to už vypadá jako dobrá bojová aréna, tady už by se něco mohlo odehrát, uvidíme. Nějaký ty termální prameny tady. Což mi připomíná, že bez prdele teďko, jednou, když jsem byl menší, tak jsem byl na Slovensku v termálních pramenech na dovolený, takže... Můžu doporučit, bylo to fakt luxusní. Ha? Ježiš, zase další udamové, ty vole. Tady to je super nebezpečný území, kvůli tomu, že je tady nasranej mamut a oni tady regulárně dělají cestovku. Ups, sorry. No, tady to je. Pojď preclo, našel jsem stopy. Co to zase je? Tady jsem někde Tady je jed, nebo co? Dáme si tady tenhle, žlutej lembas a budeme v klidu. Tak. Jdeme stopovat. No podle indicí pokračoval tu Dima, ale já ještě furt nemám sebranou tu stopu tady. What the fuck? Nemůžu pokračovat, OK. Tak mi dejte chvilku, já tu najdu něco, co on tu zlikvidoval. A pak až teprve budeme moci jít dál. No, skvělý, další stopy. A tady je mrtvola. Ty sviňáku! Radši táhni. Oh. Spoustu stop. Tady je ostatní venžové. Hej, to si děláš, kozy, já zabiju ty vole. Já zabiju dva udamy a vrátí se tři. Co je tohle to za kombo? Já jsem mohl nechat toho jezevce, aby je zase rozdrbal, ale... Nesmíme ztrácet čas. Teda, můžem, ale je to zbytečný. Tak, zkusíme to nejdřív tu Dima. Uvidíme, jak budeme mít kliku. Vypadá to, že zatím nic moc. Až na to, že tady určitě zase budou další udamové. No jistě, že jo. Prdělé hoši. O, co to? Ty kráso. Brousí si kli. Ty, co to je? Tady to je mamutí pohřebiště. A už ho slyším, toho parchanta. By tady někde měl být, jsou tady všude okolo mě pasti. A je. Jo, už ho tady máme. Tak, já tady radši rychle něco vyrobím. Protože s tím parchantem to asi nebude tak jednoduchý. Mamavské pohřebiště. No jo, oni v té jejich řeči říkají mamutovi mamav, jo. To dává smysl. Tak jdeme na něj. Tenhle ten parchant asi bude pěkně BDS. Udamové už ho tady lověj. Já hlavně mě nesmí natankovat, protože to by pěkně bolelo, takže ideální by rozhodně bylo, kdyby se mi dařilo... Dobrý, hoří. Já myslím, že hoří, jo. Ideální by bylo, kdyby se mi dařilo... Vole, ten má teda dost životu. Kurva, fix. Tohle bude chtít spoustu pastí a spoustu šípů. No. Budu muset dobře utíkat před ním. Nenechat se přes držku. Co je zase? Do prdele, aha, už vidím, co je. Jdeme. Ještě tady takhle jednu past, prosím. Kurňa, co? Se mu to odrazilo od toho klu? To je docela BDS, upřímně. Upřímně jsem docela překvapen. On nebude moc přes tuhle kládu, takže já když budu přebíhat z jedné strany téhle klády na druhou, tak by to mohlo fungovat. A Preclo, kdyby si ty do něj šel ještě a trošku by pomohl. Výborně, výborně, velká hořící koule. Bychom mohl zapálit ještě i těma ohnivejma bombama. Jo, to taky bude pěkně fungovat. Mamut s krávým klem uprchne, jakmile ztratí příliš mnoho zdraví. Jo, tak proto se to štěpilo na 3 cesty. Protože on vždycky, jo jasný, on jakmile mu ubyde 1/3 zdraví, tak on se přesune na tu další část, takže my ho budeme muset lovit na 3krát. No tak to je docela otravný, ale chápu, že to chtějí protáhnout. Jdeme, Preclo, pojď, počkej. Já se nejdřív vylečím, ty idiote. A vem si tohle. A žer. Co to tady je? Ty co? Tady proběhne mamut, ty vole velké jak stodola a ten udám. Nejenom, že není mrtvej, ale ještě mu to je úplně uprdele, si tam jde jak při nějaký nedělní vycházce. Ty vole hoši. Občas je docela výhodný ten mrt dát, kurva. Krása. Ale tohle je zase krásný prostředí, takže líbí se mi, že vlastně každý z těch 4 legendárních lovů je v úplně jináčím prostředí. A do hajzlu, ono se až nestmívat. Jo, no ale zase na druhou stranu, teď když ho zapálím, toho mamuta, tak ho opravdu dobře uvidím. Protože obrovský hořící mamut ve tmě, to je... To vám opravdu vyzradí jeho pozici, ať jste kdekoliv. Tak jo, jdeme na to. Už jsem zase někomu dává přes držku. Počkej, já to nemůžu zapálit? Jo, aha, já už nemám jenom tvrdý dřevo, ale zapálit to můžu. Dobrý, dobrý. Tak pojď, sakra! A ježiš, tady jsou ještě i ty gejzíry, to budu muset taky kontrolovat, abych nedostal přes držku, aby mě řádně nevystříkli. Výborně, pěkná trefa. Na do prdele. Naštěstí to tankuje můj medojet, takže je to dobrý. Já jsem všechno to dřevo použil na nový šípy, kopí a i ty pasky. Wow, tohle bylo těsný. A už zase nehoříš, kolego. On dej přes ty gejzíry a dám mu to poškození. Aspoň že tak. Svíňák. Aspoň že teda už teď komele z posledního. Už se blížíme do finále, má poslední 1/4 zdraví. Dělej meny! Takhle to musí skončit! Já viděl, že z té doby ledový hrábne. 4 pokračování, koho by to nesralo. Tak pojď, a ježiš, ty, on teď zaleze do nějakého koridoru, jako je tenhle, ve kterém mě brutálně zmáčkne a já nebudu mít do prdele, já nebudu mít kudy má uhnout. No, doufám, že... Ne, dobrý. Tady to bude trošku, tady bude možnost manévrovat. Doufám. Co tam s tím děláš? Ty si to házíš na sebe? To není úplně chytrý, ale jestli mi chceš pomoct, tak jako... Díky, no. Šípy mu nic nedělají, do píči! Do prdele, mě ty šípy dřív dojdou, než ho ujebu. No tak pojď, ještě tady jednu. Užij si, teďko aspoň ty ohnivý bomby trošku využiju, to je docela pěkný. Dělej! Preclo! Pomoc mi skolit tu svini! Připadám jak Legolas, ty vole, v návratu krále. Ale tenhle se bude počítat jako jeden. A je to doma. My ho vyloženě musíme zabít. Oh. No což, muselo to být uděláno, dělá moc velký bordel, ostatní mamuti jsou docela mírumilovný, když se do nich sami nepustíte, ale tenhle, ten tady měl opravdový amok. Takže sorry brachu, ale aspoň to máme za sebou. No, dámy a pánové, takže nám to tady krásně vyšlo, nakonec dnešní epizody, mělo by to mít asi tak 40 minut tahle epizodka, takže já teďko pravděpodobně ji vyrendruju, hodím ji hnedka na upload a půjdu natáčet další. Takže byste měli očekávat další epizody co nejdřív. Samozřejmě streamy budou normálně pokračovat, nemusíte se bát, ale pokusím se, nebo budu se snažit, abych stíhal obojí, protože chápu, že jsou lidi, kteří preferují YouTube a jsou lidi, kteří preferují streamy, takže... takže samozřejmě, takže asi tolik k tomu. Každopádně tak jako tak, bych určitě doporučoval někdy aspoň zkusit ten stream do píči navštívit. Většinou na YouTube vždycky házím pozvánku a v popisku pod každým videem je odkaz na náš Twitch kanál. Takže kdybyste měli čas, tak samozřejmě zaskočte a uvidíte sami. Každopádně tohle bude pro dnešní epizodu všechno, dámy a pánové. Hladová kotlina. Ty vole, přestaňte mi připomínat, že jsem dneska k snídani měl 5 plátků sejra. Nicméně vpravo nahoře máte Far Cry Primal, playlist tlačítko, tam najdete všechny epizody celý týdle Let's Play série hru dohranou od začátku až do konce. V popisku pod videem je hnedka nahoře odkaz na herní obchod, na český herní obchod X-Zone, kde můžete pořídit jakýkoliv hry, jak na PC, tak na konzole a já z toho vždycky mám pár procent provizi, takže děkuju moc. Samozřejmě je tam k dispozici Far Cry Primal a spousta dalších, co to sakra je? Aha, to vypadá jako ručka, tak tu jdu pro ní. Samozřejmě, jak říkám, krabicovky, digitálky, plus tam mají docela pěkný vždycky bonusy pro předobědnávky na takový ty velký 3áčkový hry, takže když byste plánovali třeba objednat Dooma nebo něco na ten způsob, tak určitě mrkněte. Každopádně ještě v popisku je odkaz na obchod, kde můžete mrknout na trička a mikiny s mýma motivama, pokud chcete něco hováckýho na sebe. Samozřejmě moc děkuju a jsem rád, pokud budete spokojeni s kvalitkou a jo. No a poslední je z popisku je samozřejmě moje facebooková stránka pro všechny informace, upozornění na livestreamy, videa a tak podobně. Takže díky moc, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado. Snad to nebude trvat zase několik dní, než uvidíte další část a do té doby nazdar.